Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lukáš Příkazky. Lukáš Příkazky je mladý nadějný herec, teď hojně obsazovaný, hrající v televizních seriálech, filmech, taky byl v divadle na Vinohradech, že jo? 6 sezon. 6 sezon. Teď zkoušíte něco v Davidském, ne? Teď zkoušíme v Davidském divadle, ale já nesmím říct, co. Dobře, jak to nebudeme říkat, no uděláme si z toho nervák, ale měli bychom říct, že vy jste ze Strážnice rodák, že jo? Jsem. A já měl kamaráda jednoho, ten byl taky rodák ze Strážnice. Strážnice, to je vrcholný folklor. Máte kroj? Mám kroj. No. Ale teďka mám takový problém, že se mi stává, že si ho na sebe nerad beru. Jo, máte pocit, že jste v kostýmu, ne? Přesně tak, no. No tak jste v kostýmu. No, je to takový, už se nedokážu jako odvázat v tom kroji. Už mám pocit, že na mě lidi koukají a že se necítíte vlastně tak dobře jako dřív. No ale tak vy jste, do kolika let jste byl ve Strážnici? Měli bychom říct, že i váš pan bratr je herec, ten tady dokonce byl, že jo? Ano, ten Ovčáček. Hraje Ovčáčka chudák, takže už je ne, na pár let zničený herecky. No jako říkal, že, takovouhle popularitu si jako nepředstavoval. Nepředstavoval, no. Já ho chápu, ale ono to odvane snad čase. Už myslím, že je to pryč už. Vše to pryč, jo. No a tak prosím vás, vy jste jako malej ministrantoval, že jo? Ministroval teda, jako, no. Já taky totiž. Fakt? Jsem si to chtěl zkonfrontovat, jak se to změnilo. A kam jste se až dostal v tom ministrování? No já právě jako byl utiskovaný. Za prvé, za mě byli ještě na začátku ty mše latinsky. Dominus vobiscum a to, nuda jako prase teda. A já to znal jako říkačky, ale oni takovýhle ty starší, vy jste začal jako malej? Úplně ne, jako, já si musím na to vlastně rozpomenout, kolik mi bylo. Já myslím, že třeba mi mohlo být jako 10, 11. To ne, to já tam byl od 6. A oni furt říkali, že jsem tak malej, že tam můžu jenom, já byl jako součást toho vybavení kostela v podstatě. A mě nedovolili nic, já nemohl ani dolejvat vodu a víno, ani přinášet misal. Já chtěl kadidlo. No to já jsem se právě k tomu dostal. No to vůbec. A já ho pak jednou ale šlohnul. Těsně než jsme šli na mši, oni mě to chtěli. A začal jsem kadit od začátku mše. No to je... A já to tam vyhulil, že do dneška tam nelítají moly nic. Ale mě, já tam jenom klečel a stál a klečel a stál. A ani zvonit mě nenechali. Já jsem jednou zazvonil blbě, to je pravda. Ale nic. A pak i s bráchou jsme tam byli spolu. A když jsem třeba chyt křížovou cestu, to bylo dlouhý, že jo? To bylo, no. Tak jsem si dal takhle hašlerky do komže, abych se nenudil. A brácha chtěl taky, tak jsem mu dal taky. A oni se mi roztekli tím teple. Takže já začal být jako černej i nahoře. Takovou zvláštní barvu. Jako bylo to traumatizující v tom, jak mě tam vlastně utiskovali v rámci toho křesťanského přístupu. No, já musím říct, že mě to ze začátku, jsem si myslel, že to bude úplně jiný, že teda se postavím před ten oltář, budu v tom kostýmu, že jo, rochetě a v té komži. A ona to pak začala být trošku nuda, protože vás se s tím ničemu nepustili. No taky, no. To začalo tím jako přijde. Do toho tam byla teta, která furt dělala jako abych měl ruce takhle, ano, ne, takhle. Ze zákristie, že jo. No, a já na ní dělal dozadu, to. No, ale já jsem se pak vypracoval, že jo. Vy jste se říkal, vypracoval. Udělám to, protože mě vlastně bavilo. Tam byli starší kluci, že jo, kteří prostě měli hold obšancovaný kadidlo a loďku. Co? Že jo, loďka, to jsou dva, že jo. Vždycky ty ministranti, kteří dělají to kadidlo. A jeden má to kadidlo a druhý nese takovou nádobku, tomu si říká loďka, v tom je vlastně lžička a tam se ten kněz sype. Tohle to, no to já jsem si udělal. Jsou vlastně dva. Já jsem si to nafedroval tajně v zákristii. No to jsme taky dělali, že no, a než jsme šli, tak jsem to čapnul a přišel právě, jsem s nafedrovaným kadidlem. Chtěl jsem říct, že, tam to, že když se mi to konečně po letech podařilo, kdy náhodou někdo tam jakoby nepřišel nebo měl nějaký průšvih, tak ten strýc kostelník, jsme mu říkali, takový starý pán, 90 lety, ukázal na mě. Že se rozbušilo srdce. No že to chápu. Říkám, tyjo, tak je to tady. Tak jsem si vzal loďku, že jo.
kadidlo, to pak byl další rok, ještě musí se člověk, že ho, zatím naučit chodit, ale mělo to vlastně největší výhodu v tom, že vy za tu mši, když se okuřuje vlastně, tak tam jdete pětkrát. Ano. A zbytek času můžete sedět v té zákristii a podívat. Zákristii, no, máte úplně jako nadřazený režim. No, no, no. A já jsem to nedopověděl. Brácha si dal taky ty hašlerky, ale ten měl přenášet misál. Hmm. A přišel a jak ho vzal a udělal to pokleknutí uprostřed, tak mu vytekli do toho misálu a přenes to na druhou stranu. Kněz chtěl přemítnout a začala hašlerkový švejžužu. No, tak to... A brácha, jak to chtěl opravit, tak to utrh kus té stránky a pak jsme byli v zákristii. Poměrně to vypadalo, že se vrátíme k některým zvykům španělské inkvizice. A protože jsme byli oba vyšetřovaný, jak se to... A pokračoval jste pak ministrování? Protože já jsem třeba musel skončit... Mě tam odvezla teta vždycky. Ale že vám to třeba jako zakázali, že byl průšvih, takže... Jako, ne, oni, tetu, oni si tak vážili tety, že nechali ministrovat i mě. A ona mě třeba taky poslala, že jsem byl s jeptiškama česat borůvky. Wow. No, ale abych se nezaprasil, tak mě mezi nima svlíkla do naha. Takže já měl hřeben a sebevědomí. Ne, ale tak u vás mě to přijde zajímavý, že vy vlastně z té strážnice, a tam to je tak jako slavný místo s tím folklorem a do dneška se to dodržuje, ne? Ty strážnické slavnosti. Teď jsou zrušený zrovna letos. No, letos, no, ale jinak se, ale jinak se to jako, to je velký festival. No, to je obrovské. To je party. A velká tradice, že jo? Je to tak. No a tak koukají na to tam ty vaši příbuzní, že jste v Praze, nemají pocit, že se tady pokazíte nějak morálně, mravně? To vám nedokážu odpovědět na tohle, ale... No, zkuste bych, to. Že tak já jsem tady asi, já nevím, od roku 2004, no. Včetně... Damu. Ne, tak znáte to, takový asi... ten pohled, že velké město tam je jako... Ne, a vy spíš ani ne, ne jako příbuzní, ale třeba zažívá samozřejmě ty momenty, kdy přijedete do strážnice a vlastně mluvíte jako podle nich jako Pražák. No, to už je odrodilectví. Tak já vždycky říkám, když tak ne Pražák, ale Pražan. Ale... To je takový puntičkář. No, tak mě to vlastně jako vadí, protože... Jako já já už tady mám trvalý bydliště teďka, že jo, ale než bych, jako nejsem vlastně Ale přitom nemáte vůbec moravský přízvuk, což je vlastně děkuju, taky ne? Dovednost. No, ale... A když tam přijedete, tak ho nasadíte, ne? Tam byl, jako byly dva měsíce skoro, že jo, v podstatě. Teďko. Tak to už třeba i náš Adam, ten už vlastně začal mluvit a ten má přízvuk už teď, že jo. Ten no už to je v dialektu. No. Začal takhle, no. No tak on se toho zase postupně tady zbaví, ale tak vy to umíte, když tam přijedete tak mluvit? Tož ba. Váže. Takhle, já myslel česky, já myslel dialekt, jenom my jste začali slovíčka nějaký. No, tak já nevím. Tož ba je ano? Tož ba je jako... Baže. Že to znamená baže? Ano. Baže. Jak jistě. Baže? Jako jistě. Kdyby to přeložil jako jistě. No, vidíte, už překládáme, no. Baže je jistě? Mm. Nebo samozřejmě. A to jsem nikdy neslyšel, baže. Já myslel, že to je jako ba, mezera, že? Mm. Jako no. Ba, že? Může to tak být, jako tož ba. Tož ba, že? No, nebo to má jako tož ba, to má že variantu, ba, tož? Že můžete říct tož ba. Že jo? Tož ba. Jako byl z Krause, tož ba. A tož ba je, že jsem tam byl? Ano, ano. No, to zní jako tož ba, to je divný. Samo, jako bys byl si u tož ba. Krause, samozřejmě. A jak je, nebyl? Tož ne? Ještě jsem nebyl. To je úplně česky. No, ale třeba já teď jsem a to si vzpomněl... Žba, a to tožba používají všichni nebo jenom u vás doma? Já si myslím, že to tam je jako dost rozšířené. Jo, tožba. Ale já si teď uvědomil, že když to po mně někdo chce, jakoby ten dialekt, tak jsem si vzpomněl na jednu větu, kterou říkala moje babička, a ta zní, nelašuj po té hůře nebo zbobruješ. Nehážej po té hůře. Nelašuj po té hůře po nebo zbobruješ. Nebo zbobruješ, to znamená... To znamená, neskotač na té půdě, nebo spadneš ze žebříku dolů. Je to teda určitě rychlejší, ten dialekt. No.
Je hezký, že jsou příměry s těma zvířátkama, protože z bobru ještě takový pro dítě lepší, než spadneš. No. Ale zároveň je to míň jaksi apelující na to, aby si dal pozor, protože dítě může chtít být bobrem, že jo? Ale já jsem tomu rozuměl, že jo, tehdy. Hned jsme věděli, o co jde. Nelašuj po té půdě. Nelašuj po té hůře nebo zbobruješ. Po té hůře. Po té hůře. No. Že to zbobruješ, vlastně jsem přemýšlel, jak to vzniklo a ono... Je to tak... podle mě z toho pohybu, jako jak lezete po tom žebříku, že on se vám třepe a vy zbobruje. Prostě jdu. Pardon, kde vy jste viděl naposled bobra? Dávno. Ale ono to jako nemá s tím zvířetem nic společného. Paradoxně. No ne, jako já jsem chtěl říct, on bobr nedělá tak. Nedělá. To je prostě nějaký... Já viděl bobra. To je výraz pro pohyb. Já viděl bobra. Bobr je poměrně klidnej, okusuje stromy, staví furt ty hráze. A tam v Americe, v některých státech, v Connecticutu je chráněný, to je jeho už tam celý. Je všechno okousaný a všude jsou jezírka, protože bobr je chráněný. No a na Moravě ale že by jako takhle dělal někde. Ale vy jste to vysvětloval, že jako že sjede nebo co? No, že prostě to jako je zbobrovat, z toho, že... Jo. No on jezdí na kládě možná bobr, takže to je jako myšlený, že jede jako ze zhora dolů. Protože já myslím, že na Moravě bobři nejsou vůbec. V Práže jsou. Ve Stráži jsou. Přemnožený bobři. Taky jsou tam bobři. A nesmí se střílet. No, oni kde se objeví, tam se nesmí střílet. Nesmí, no, a přitom to páchá hrozný škody. Nebo on ovládne úplně to. Rybáři z toho nejsou nadšení. Ne, tam já to viděl, to je úplně spustoše. A tam chodí bobři a smějí se vám na ulici normálně. Tam sedí v restauracích, všude jsou bobři úplně pobavený, ale chráněný, nikdo se jich nesmí dotknout. Kvůli ním se tam nesmí dělat ani telefon. To, že by bylo 5G a bobr to nesnáší. Takže to je kraj, kde bobr zcela vládne. Čili ve Strážnici, já vůbec nevěděl, že ve Strážnici jsou bobři. No, kousek od Strážnice teče Morava, že? No. A tam vlastně... Se drží? Tam jsou ty meandry, ty slepí. Jo, a tam jsou bobři, a tam prostě jsou bobři. No, to je katastrofa. To je kolik je to ze Strážnice k Moravě? No, polů smíru. 3 kilometry třeba. Kolik? 3 kilometry. 3 kilometry? No, jako tak... Tam jsou, jsou za 2 hodiny ty bobři. Količku, no. A dokonce jsou tam a přímo strážnicí teče, že Baťův kanál. My tomu říkáme Morávka vlastně. Jako, že... A co to je, že vy si všechno pojmenujete po svým? Tak... Jakože jako, Morava je velká, Morávka prostě. To žbáno. Ale je to Baťák jinak, že jo, Baťův kanál. A tam už jsou taky. No ne, to skončí tak, že přijdete ve strážnici na radnici, tam bude bobr a řekne, co je, co potřebuješ. Ne, oni ovládnou to úplně a vyhryzají všecko. Vokoušou a všichni je chrání, nikdo neví proč. Hmm. A já si myslím, že se stejně jako děje to, že občas nějaký zmizí. Jako... A to mluvíte o nějaký vaší rodinný zkušenosti? Ne, právě. Že... Děláte si nějaký zvěřinový hody někdy? Nebo... Přemýšlím právě, jestli jsem někdy jedl bobří maso, ale... No možná takže pod jiným nevíme, názvem. Nevíme právě. Bobr se řekne bobr? Jo. No, když zbobruj, tak... Tožba. Lukáš Příkazký.